Hlavní rozhodčí Položina Kánská právě zahájila druhý poločas zápasu. Stav utkání FK Dukla Praha, Viktoria Plzeň 1-0. Ja, ja, ja.
Come on.
Right there.
Brňa! Dobře, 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 dobře
69. minuta, hostující tým střídá hráčku s číslem 18 Mrázová Miroslava a nastupuje do hry hráčka s číslem 13 Hanžlová Hana. Dobře, Matěj, dobře, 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 dobře,
73. minuta, domácí tým střídá hráčky s číslem 7, s číslem 17, Richterová Eva, a nastoupí hráčka s číslem 18, Hulečková Šárka. Thank you.
První minuta domácí tým střídá kapitánku Kozlíkovou Veroniku s číslem 8 a nastupuje za ní Koupková Anna s číslem 5. Thank you.
vlnou. Dobře, Krťa! Hostující tým střídá kapitánku týmu Ondráškovou Adélu a nastoupila do hry Ranglová Lucie s číslem 11. Oh, yeah!
to lej. Minuta domácí tým střídá hráčku s číslem 5 Poupovou Anu a do hry nastupuje hráčka s číslem 1 Nedvědová Kateřina. Dobře, výborně! Come on.